Peníze z evropských fondů pomohly klatovskému rybářství k modernímu zařízení na zpracování ryb. V Tajanově u Klatov otevřeli nové moderní sádky, na které polovinou přispěl Státní zemědělský intervenční fond. Z pracovně ryb se v posledních letech podařilo získat z evropských i tuzemských fondů přes 10 milionů korun a teď patří k největším producentům rybího masa v Česku. Zpracovna ryb v Tajanově na Klatovsku patří k nejproduktivnějším na domácím trhu. Ročně tu v malé nenápadné budově zaměstnanci zpracují v průměru 500 tun ryb. Rybářství ale nemá v Česku na růžích ustláno, protože spotřeba ryb patří u nás k nejnižším v Evropě. Necelý 1 kilogram na obyvatele za rok. V porovnání se sousedním Německem je to 13krát méně. Prodejci se proto musí přizpůsobit zákazníkům, aby pro ně bylo rybí maso atraktivnější. Dnešní mladá generace není ochotná kupovat živou rybu, neumí to zabíjet, neví, co s tím, je to špinavá práce, musíme to udělat my. I když je provoz moderní, přesto zůstává velký podíl ruční práce, která je drahá. Nové sádky za 3,25 milionů korun z 50% hrazené z dotací podniku výrazně sníží náklady. Samozřejmě je to šetrnější vůči rybám a vydrží nám tak dlouho, podle jaké jim tady dáme podmínky. Vozí se z dálky, ale ve větším množství, můžeme to tady uskladnit na nějaký určitý čas. Řekněte prdel. Řekněte prdel. Máte na to. Řekněte. Aby se podnik na malém tuzemském trhu s rybami udržel, musel před několika lety začít zpracovávat také ryby mořské. I tady pomohly evropské peníze a z malé výrobny se během 6 let stala jedna z nejproduktivnějších zpracoven ryb u nás. Kolem 10 milionů přímých finančních prostředků zde bylo dotováno zvenčí. Lidé si k jídlu v posledních letech stále častěji kupují pstruhy, kteří už začínají tradičním českým kaprům výrazně konkurovat. V průběhu roku je nejprodávanější rybou pstruh. Na Vánoce ho kapr dožene. Karel Vovesn, Česká televize, Tajanov.